flašce? Na flašce, ale to je návrh. My dneska natáčíme videoklip pro charitativní projekt Na draka. Je to pro lidi, kteří trpí spinální svalovou atrofií. A mě vždycky žene touha potom někomu buď pomoct, nebo že mezi námi jsou lidé, kteří potřebují naši pozornost, takže to je ten motor. Co ten člověk řeší? Co ty lidi řeší? Proč se takhle trápí v té písničce? Proč tam takhle tančej? Pak si zjistí, no jo, protože to je nemoc, oni mají nemoc a my o tom nic nevíme. Tak si ten posluchač něco o tom zjistí, a nebo si řekne, já o tom nic nevěděl a já třeba, mě to bude zajímat do budoucna, budu se snažit těm lidem třeba pomoct, nebo tak. To hodně působí, že víš, co se bude odehrávat. Zkus jako víc, ty jo, co to je, co to jako, co tady děje. V tomto videoklipu znázorňují nemoc, která interprety postupně pohlcuje. Interpreti se samozřejmě brání, ale nakonec nemoc je silnější a pohltí je. Ale chceme se na to dívat pozitivně, takže na konci je happy end a všichni se mají dobře. Ze všech těch momentů vážím si, že se to v kolektivu se mi pracuje skvěle, já si myslím, že jsou tady na své všichni hodní. Plus tady Dansa Banda je vlastně složená z lidí, který jsem znala už dřív, znám je roky, takže jsem hrozně ráda, že jsme se mohli spojit na něčem takovým. Překvapilo mě, že holky jsou schopné tanečnice tancovat prostě 10 vynázením v kuse. Úplně jako neuvěřitelný. Já sice tady tahám kameru, která má třeba 15 kilo, ale holky jedou furt prostě bez přestávky. Já jsem tady jako za skupinu Pyrotera. Na tomhle projektu zajišťujeme nějakou kreativu, děláme choreografie, připravujeme i herecké akce pro interprety, pro zpěváky, kteří potom vystupují společně s našimi tanečnicemi dohromady. A zároveň připravujeme i světla. Světla se snažíme dělat co nejvíc kreativně, takže jsme použili obloukové lampy. Jejich jako vizuál, který sem perfektně pasuje, hodně pomáhá celý té práci. Natáčí se to na Blackmagic Ursa kameru. Cena, kvalita, výkon je za mě skvělý. Jsou tam nějaký mouchy, mohla by to být Arina, mohla by to být Redka, ale já jí mám tu kameru moc rád. Holky ready? Hudba, akce! Proč se účastním této akce? Tak na to je vlastně jednoduchá odpověď. Já se ráda účastním všech takových akcí, kde můžu přispět nějakou pomocí. Myslím si, že když člověk může pomáhat jakkoliv, tak by měl. Všimněte si Martina Písaříka, protože ten je z nás opravdu ze všech nejnadanější. Já to dám! Točili jste to někdo? Je to na kameře. Já už to mám hotový. Myslím si, že jsme vybrali interprety, kteří i lidsky, i profesně skvěle sedí do toho videoklubu a pracuje se s nimi úplně úžasně. A to samé musím říct i o lidech, kteří vlastně se mnou celý tenhle projekt tvoří. Teď jsme v prostorách obecního domu a sedíme tu 20. února, kdy dnes večer měl proběhnout právě samotný gala večer. Jeho 4. ročník. Bohužel současná pandemická situace neumožnila ten ples uspořádat. Tak jsme vymysleli alternativu a společně s mým kamarádem a jedním z interpretů této písně, Honzou Nedvědem, jsme vymysleli tuhle píseň a videoklip, který vlastně v letošním roce chceme natočit. Jakub Kopecký, to je pán, který to tady všechno celý spunktoval, tomu já musím strašně moc poděkovat, protože on může za to, že se tady dneska natáčí klip ke krásnému projektu, tak doufám, že vás ten song bude bavit.
a my jsme do toho dali fakt hodně energie, tak věřím tomu, že vám udělá radost. Na to, že jsme v obecním domě, že by to tady mělo být takový jako honosný a všichni by měli být takový distingovaný, tak je to tady fakt velmi uvolněný a strašně free. Já si to osobně hrozně užívám. Ze všech těch momentů vážím si, že jsem tu. Největší radost mi asi udělalo, když jsme tady byli první den a byly tady maminky s dětmi, které byly na vozíčku a které se rozzářily, když nás viděli. Přeci jen když jako otec vidím to dítě, který sedí na vozíčku, tak mě to bolí. Ale zároveň mám radost z toho, že vidím, že my jim děláme radost a že o nich mluvíme, že něco děláme pro ně. Aničko, jak se máš? Je mi to jedno. Mě taky. Je tohle to důležitý v tom vozíku? No, fine je. Víte, že to se byl. No, pod vozíkem, tak já to radši přijdeš. Po těch pár hodinách tady natáčení, tak mám pořád v hlavě tu hlavní melodii a pořád si to prostě pískám, nebo si to hraju na saxofon. Doufejme, že si to budou zpívat takhle a pokrukovat prostě. Ze všech těch pocitů vážím si, že jsi tu, tanči se mnou ještě jednou.